Když se říše rozpadla, ženy, které sdílely život a ideály nacistických vůdců, čelily svému pádu s nejistým osudem. Ilse Hessová, manželka Rudolfa Hesse, žila osud poznamenaný odloučením a osamělostí po rozhodnutí svého manžela. Po norimberském procesu byl Rudolf Hess odsouzen na doživotí a převezen do věznice Spandau, kde zůstal až do své smrti v roce 887. Pro Ilse Hessovou to znamenalo definitivní rozchod a byla nucena čelit životu bez svého manžela a zároveň nese tíhu jeho nepřítomnosti. Ve snaze obhájit jeho památku napsala Ilse knihu Rudolf Hess Ich spreche die Wahrheit, kde obhajovala nevinu svého manžela a prezentovala ho jako nepochopeného idealistu. Na druhou stranu Margarete Himmlerová, manželka říšského vůdce SS, stělesňovala ideologii režimu ve svém každodenním životě. Se střízlivým chováním a pevnými způsoby Margarete věřila v ideál rasové nadřazenosti a zašla tak daleko, že řekla: vybudovali jsme něco, na co svět nikdy nezapomene. Margarete Himmlerová, stín říšského vůdce. V roce 1927 podnikl Heinrich Himmler cestu vlakem z Mnichova do Berchtesgadenu, poblíž rakouských hranic. Během této cesty se seznámil s Margarete Siegroth Bodenovou, rozvedenou zdravotní sestrou, která se později stala matkou jeho dcery Gudrun. Margarete, která byla nazývána Marga, byla žena, která dokonale reprezentovala stereotyp árijské ženy, vysoká, blonďatá, modrooká a protestantského náboženství. Naproti tomu Himmler byl daleko od árijského ideálu, který prosazoval. Ve svých 27 letech byl hubený, krátkozraký muž se slabou bradou. Jeho zdraví bylo nejisté, což mu bránilo sportovat nebo si užívat vydatná jídla, což byly faktory, které podporovaly jeho nejistotu ohledně jeho fyzického vzhledu. Tato osobní nespokojenost ho vedla k tomu, že našel útočiště v přísné disciplíně a v používání uniformy, symbolů, které mu poskytovaly pocit autority a kontroly. V mládí měl Himmler jen málo zkušeností se ženami a veřejně obhajoval sexuální abstinenci jako ctnost. O několik let později však vyjádřila lítost nad tím, že v této fázi svého života neměla více vztahů. První intimní zkušenost získal až ve svých 28 letech, což bylo v kontrastu s životem Margarete, jejíž sebejistota a fyzická přitažlivost vynikaly ve svém prostředí. Heinrich Himmler ve svém pokusu dobít Markétu začal s ní sdílet knihy o tématech, která odrážela jeho vlastní posedlosti, svobodní zednáři a údajné světové židovské spiknutí. V Německu zmítaném hospodářskou krizí a sužovaném předsudky se tyto myšlenky ozývaly u mnoha lidí a Margarete nebyla výjimkou. Po setkání s Himmlerem prodal svůj podíl na klinice, kde pracoval, a své rozhodnutí odůvodnil frází Žid vždy zůstává Židem s odkazem na svého partnera. Ačkoliv byl Himmler plachý, byl ve svých návrzích vytrvalý. Posílal mu dopisy plné romantismu, které podepisoval zvláštní přezdívkou váš Landsknecht, což byl termín, který evokoval staré německé žoldáky, samotářské a hrdinské, ale také nemilosrdné. Margarete odpověděla slovy plnými naděje: musíme být šťastní. Zdálo se však, že jejich vztah je založen spíše na náklonnosti než na vášni. Margarete, o 7 let starší než Himmler, nikdy nedosáhla uznání rodiny svého manžela. Himmlerovi byli oddaní katolíci a ona, rozvedená protestantka a pruška, nezapadala do jejich rigidního společenského schématu. Jeho nervózní osobnost a neobratnost při společenských událostech navíc přiživovaly předsudky. Heinrichova matka si kladla otázku, zda Margarete nakonec nepoškodí pověst rodiny. Navzdory nesouhlasu rodiny se pár vzal 3. července 1928 v Berlíně Schönbergu, aniž by byli přítomni kdokoliv z rodiny Himmlerových. O něco více než rok později, 8. srpna 1929, se jim narodila dcera Gudrun. Holčička, která vážila 3,62 kg
a měřila 54 cm, se stala středem pozornosti svého otce. S modrýma očima a andělským vzhledem byla Gudrun, láskyplně přezdívaná Püppi, jedinou legitimní dcerou Heinricha Himmlera. Název Gudrun nebyl náhodný, ale volba zatížená symbolikou. Himmler, fascinovaný germánskou literaturou od svého mládí, si ji pravděpodobně vybral jako poctu sáze o Gudrun, dílu, které velebilo ctnosti nordické ženy, idealizované muži jako hodné oběti. Po Gudrunině narození však Margarete nemohla mít žádné další děti, což vedlo pár k adopci dítěte, syna zesnulého vojáka SS. Ale tento malý chlapec nikdy nenašel ve své nové rodině teplo, které potřeboval. Margarete ho ve svém deníku popsala jako lháře, zloděje a kriminální povahy a brzy byl poslán nejprve do internátní školy a poté do Napoli, školy určené k výcviku říšské elity. Mezitím Gudrun více než splnila očekávání rodiny. Popsal její matka jako milující a něžná, se stala středem pozornosti Margarete, která si často zapisovala do deníku, jak úžasné je její Püppi. Rodinný život však nebyl idylický. V roce 1928 po studiu agronomie na univerzitě v Mnichově se Himmler rozhodl investovat věno své ženy do slepičí farmy ve Waldtruderingu na okraji města. On i Margarete měli romantický sklon k venkovskému životu, ale realita projektu byla skličující. Slepice sotva snášely vejce, kuřata často umírala a farma brzy směřovala k finančnímu krachu. Břemeno provozu líhně padlo téměř výhradně na Margarete, která také trávila většinu času sama s Gudrun. Himmler, pohroužený do svých politických ambicí, byl neustále nepřítomen. Tato osamělost a ekonomické potíže si vybrali svou daň na Margarete, která se stala vznětlivou a agresivní. V roce 1933, po prodeji farmy, se rodina přestěhovala do centra Mnichova. V té době již Himmler stoupal v řadách strany. Od toho, který byl svými kolegy považován za dobrého, ale pravděpodobně rozporuplného muže, se dostal do čela říšského policejního aparátu. V roce 1936 byl jmenován šéfem německé policie, čímž upevnil svou moc jako Reichsführer SS. Himmler, kterého Albert Speer popsal jako směs učitele a šílence s extravagantními nápady, našel ve své posedlosti rasovou čistotou způsob, jak kompenzovat svou osobní nejistotu. Během této doby se rodina přestěhovala do Tegernse v Horním Bavorsku, kde Himmler v roce 1934 koupil dům. Jejich odpovědnost ve straně však neustále rostla a jejich přítomnost doma se stále více snižovala. Takže Margarete a Gudrun zůstali sami v domově, kde otcovská postava již nebyla ničím víc než nepřítomným stínem. Jak jeho život postupoval, Himmler přijal mnohem liberálnější postoj k sexualitě, což bylo v ostrém kontrastu s přísnou vírou abstinence, kterou kázal ve svém mládí. Ačkoliv si uvědomoval, že Margarete nenese vinu za to, že mu nemohla dát více dětí, bránil se přijmout omezení monogamie. Pro něj byla tato instituce vynálezem katolické církve, dílem satanovým, které by mělo být zrušeno. Své argumenty opíral o idealizovaný pohled na germánskou prehistorii, podle kterého mohl muž urozené rasy mít několik manželek, pokud si tak zajistil potomky. Himmler rozšířil tyto myšlenky na prostředí SS a umožnil svým důstojníkům s manželskými problémy se rozvést nebo dokonce žít s druhou manželkou. Věřil, že muž se nemůže po celý život omezovat na jediného partnera a polygamii považoval za osobní i kolektivní řešení. Někteří nacističtí vůdci tuto myšlenku sdíleli. Například Joseph Goebbels se dohodl se svou ženou na právu na mimomanželské poměry, zatímco Martin Bormann prosazoval životní styl, ve kterém jeho žena akceptovala mimomanželský poměr. Milenky svého manžela a vychovávala děti všech žen pod jednou střechou. V tomto kontextu Himmler dal tvar širším projektům, jako byl Lebensborn, založený v roce 1936. Tato centra byla vytvořena, aby povzbudila porod árijským ženám, nabídla bezpečné místo pro svobodné matky a udržela jejich mateřství v tajnosti.
Tyto iniciativy se snažily vyvážit nízkou porodnost, která režim znepokojovala, a Himmler šel dokonce tak daleko, že uvažoval o legalizaci a podpoře mimomanželských porodů. Ve stejné době se snažil bojovat proti homosexualitě organizováním společenských setkání pro teenagery s myšlenkou, že mladá láska může časem odvrátit mladé lidi od toho, co považoval za nebezpečí. Během projevu v roce 1937 uvedl, že teenageři by měli mít příležitost zamilovat se do aktivit, jako jsou taneční kurzy, protože by to zajistilo jejich normální vývoj. Navzdory svým liberálním názorům na sexualitu a mnoha politickým povinnostem zůstal Himmler oddaným otcem, přestože se s Margarete v roce 1940 rozešel, nikdy se nerozvedl z úcty k ní a především proto, aby zachoval pouto se svou zbožňovanou dcerou Gudrun. Himmler udržoval neustálé spojení s Gudrun, které říkal Püppi. Dívka, blonďatá a s andělskou tváří stělesňovala árijský ideál a byla pýchou svého otce. Navzdory svým nesčetným cestám se Himmler snažil být přítomen v životě své dcery, posílal jí fotografie, dopisy a často jí volal. Dokonce i ve svém nabitém programu si zapisoval každý telefonický rozhovor se svou rodinou, což odráželo otcovskou oddanost, která kontrastovala s jeho rostoucí angažovaností v hrůzách nacionálně socialistického režimu. Když byl Heinrich Himmler v roce 1945 zajat, pevně prohlásil: jmenuji se Heinrich Himmler. Krátce poté náhle zemřel ve vazbě britských vojáků. I když se mu snažili poskytnout lékařskou pomoc, nepodařilo se jim ho zachránit. Tak skončil život jednoho z nejobávanějších mužů Třetí říše. Pro Margarete Himmlerovou znamenal květen 1945 drastickou změnu v jejím životě. Až do té doby byla manželkou jedné z nejmocnějších postav nacistického Německa, chráněnou postavením a privilegií, které jí propůjčovalo její postavení. S pádem režimu se mu však rozpadl svět. 13. července téhož roku poskytla Margarete rozhovor Anne Stringerové, novinářce United Press, ve kterém přiznala, že věděla o aktivitách svého manžela jako šéfa gestapa. Řekla, že je na něj hrdá a ujistila, že v Německu by manželka nikdy nebyla zpochybňována ohledně činů svého manžela. Když se jí reportér zeptal, co si myslí o nedávných událostech a Himmlerově smrti, Margarete reagovala s chladem, který Stringera zmátl. Jen si založil ruce a pokrčil rameny, čímž dal najevo děsivou lhostejnost. Novinář popsal Margarete jako chladnou ženu, téměř bez emocí, neschopnou reflektovat dopad pádu nacistického režimu a ztráty manžela. Pro Margarete se svět, který znal, rozpadl, ale jeho slova a jeho postoj naznačovali naprosté odpojení od lidských a politických důsledků onoho okamžiku. Až do listopadu 1946 byly Margarete Himmlerová a její dcera Gudrun zadržovány v táboře 77 pro ženy v Ludwigsburgu v rámci denacifikačních procesů. Když jim velitel tábora nabídl svobodu, Markéta odmítla odejít. Neměl peníze, bál se možného lynčování a nevěděl, kam jít. A nakonec pastýř jménem Bodelschwing byla převezena do protestantského klášterního hospice, kde byli registrováni jako lidé s údajnou duševní slabostí. Během svého pobytu v klášteře se jeptišky snažili zblížit s Gudrun, která vždy zůstávala odtažitá a opakovala: chci zůstat jako můj otec, s odkazem na její touhu zůstat katoličkou. Ačkoliv Himmler opustil církev jako dospělý, modlil se se svou dcerou každý večer, což v Gudrun zanechalo hluboký dojem. Jeptišky si všimli, že dívka nikdy neprojevila emoce, žádné slzy, žádný smích. Gudrun i Margarete žili v klášteře až do roku 1952, kdy jej konečně opustili, což znamenalo začátek nové kapitoly jejich života po válečných letech a jejich spojení s jedním z nejtemnějších vůdců nacistického režimu. Z tohoto důvodu měla velké potíže s opětovným začleněním do poválečné německé společnosti. Přežila díky malému důchodu a pomoci bývalých soudruhů SS. Margarete se snažila držet v ústraní,
bez velkého vystupování a silné obhajoby nacistické éry, i když neprojevovala lítost nad svými činy ani činy svého manžela. Němečtí historici stále debatují o Maržině vině a stavu znalostí o válečných zločinech. Například Peter Longerich poukazuje na to, že pravděpodobně neznala Heinrichova oficiální tajemství, ale byla vášnivou nacionalistkou a antisemitkou. Tuto myšlenku zastává i Jürgen Matthäus, který dodává, že si užívala všech ekonomických výhod plynoucích z práce jejího manžela. Margarete Himmlerová zemřela v Mnichově 25. srpna 1967 ve věku 73 let. Snažila se zůstat v anonymitě a trpěla srdečními chorobami a cukrovkou. Henriette von Schirach, manželka říšského strážce. Osud manželky Baldura von Schiracha je nepochybně jiný případ. Kromě toho, že neodsoudila Hitlera ani nacistickou politiku, vstoupila do historie jako jedna z mála žen, které se postavily Führerovi. Henriette se narodila 3. února 1913 jako Henriette Hoffmannová. Byla dcerou Heinricha Hoffmanna, osobního fotografa Adolfa Hitlera, takže ho znala od mládí a vyrůstala ve vnitřním kruhu nacistických hierarchů. Jeho dům byl místem setkávání členů strany a Hitler sám byl pravidelným návštěvníkem. V roce 1932, když jí bylo 19 let, se provdala za Baldura von Schiracha, člena nacionálního socialismu s projekcí v rámci režimu. Sám Führer sloužil jako svědek na svatbě, která se konala v jednom z jeho soukromých bytů. Přesto všechno byl pár považován za jeden ze vzorů strany a společnosti obecně. Měli 4 děti, 3 dívky a 1 chlapce. A těšili se vlivnému společenskému postavení s luxusem všeho druhu. Henriette pracovala po nějakou dobu jako Hitlerova sekretářka, zatímco Baldur zastával pozici říšského Jugendführera, vůdce říšské mládeže, a poté Gauleitera neboli regionálního vůdce ve Vídni. Klíčová událost však nastala v roce 1943, kdy byla Henriette svědkem krvavé deportace Židů v Amsterdamu. Šokována touto scénou se rozhodla intervenovat u samotného Adolfa Hitlera, aby uklidnil situaci, protože si byla jistá, že může ovlivnit její rozhodnutí, protože ho znala od dětství a byla součástí jeho vnitřního kruhu důvěry. Všechno se ale pokazilo. Nacistický vůdce mu neúnavně říkal: "To je vše, co potřebuji, abys na mě přišel s těmi sentimentálními nesmysly. Co je vám po těchto židovských ženách?" Během setkání ve svém rekreačním domě v Berghofu a odtamtud je navždy vyhnal. Vztah mezi rodinou von Schirachu a Hitlerem zcela ochladl. Přesto byli po válce vyslýcháni v Norimberku a Baldur byl odsouzen k 20 letům vězení za zločiny proti lidskosti. Zatímco si odpykával svůj trest ve Spandau, Henriette po pádu trpěla běžnými problémy nacistických manželek. Její ekonomické zdroje byly sníženy, její majetek byl zkonfiskován a její příjmení bylo spojováno s genocidním režimem, takže sociální reintegrace se stala složitou. Rok strávila v zajateckém táboře, kde měla za úkol čistit koupelny vlajkami Hitlerjugend, kterým velel její manžel, jak sama vypráví ve svých pamětech. V jeho případě nezůstal věrný. V roce 1949, když byl ještě ve vězení, požádal o rozvod a poté se znovu oženil. Po letech soudních bojů se mu podařilo získat zpět některá umělecká díla patřící do bavorských státních malířských sbírek, i když mnohá byla deportovaným Židům zabavena. V roce 1958 Henriette odcestovala do Londýna, aby se setkala s britským ministrem zahraničí Selwinem Lloydem s cílem požádat o snížení trestu pro svého bývalého manžela, kterého popsala jako v žádném případě zločince, ale idealistu a příliš dobrého pro politiku. Požadavek se však nezdařil. Ve stejné době Henriette vložila své myšlenky a nápady do 3 knih. Cena slávy z roku 1956, Anekdoty o Hitlerovi z roku 1980 a Ženy kolem Hitlera z roku 1983, kde ho popsal jako přívětivého Rakušana, což způsobilo odmítnutí historiky a veřejným míněním obecně.
S tím vším se žena, která zemřela 18. ledna 1992, zapsala do historie jako další manželka, která nečinila pokání z nacistických zločinů, protože neodsoudila svého manžela ani Führera, ani neprojevila lítost nad svými činy. Ilse Hessová, manželka nacistického ideologa, byla oddanou manželkou svého manžela, a to i v těch nejtěžších časech, a neochvějnou obhájkyní nacionálního socialismu. Narodila se v roce 1900 v Hanovru pod jménem Ilse Pröhlová a vyrůstala v rodině s konzervativními a nacionalistickými názory, které měly rozhodující vliv na její budoucí politické postoje. V roce 1920 se Ilse setkala s Rudolfem Hessem, zástupcem Adolfa Hitlera v nacistické straně, když studovala ekonomii na univerzitě v Mnichově. Rychle si padli do oka ve svých nápadech a začali spolu chodit. Oba byli součástí strany a Führerova vnitřního kruhu od samého počátku. Na konci roku 1927 se vzali, což znamenalo politickou a ideologickou manifestaci spolu s osobními pocity. Rudolf rostl ve své roli a vlivu v nacismu, a když se Hitler dostal k moci, těšil se výhodám plynoucích z toho, že jej bezpodmínečně podporoval. Vzhledem k velké důvěře, kterou v něj Führer měl, ho jmenoval svým poručíkem a tuto pozici zastával v letech 1933 až 1941. Během této doby žili manželé v luxusní rezidenci v Mnichově v blízkosti dalších párů nacistických hierarchů, se kterými se pravidelně scházeli. V roce 1937 se mu narodil syn Wolf Rudiger Hess, kterému byl Hitler kmotrem. Navzdory svému vlivu ve straně nezaujímala Ilse ústřední místo mezi nacistickými manželkami. Nechtěla zpochybňovat moc, kterou se ženy jako Magda Goebbelsová a Emmy Göringová snažily získat. Jeho profil byl nižší, i když se to změnilo v roce 1941, kdy byl Rudolf obviněn ze zrádce za to, že se pokusil vyjednat mír se spojenci během nepovolené cesty do Velké Británie. Britové ho zatkli a Führer ho propustil ze strany, takže Ilse zůstala sama a snažila se očistit svého manžela před nacistickými hierarchy. Po pádu režimu byl Rudolf odsouzen k doživotnímu vězení v Norimberku, zatímco Ilse, zbavená svého majetku, zahájila neúnavnou kampaň za jeho propuštění. V posledních letech nacismu u moci ho musel obhajovat před samotnými bývalými soudruhy a poté před doživotním vězením. Kromě toho byla zatčena a převezena do internačního tábora v Bratislavě. Augsburg-Göggingen, i když osvobození dosáhl v březnu 1948. Všemi prostředky se snažil zajistit Rudolfovi svobodu. Psal starým stranickým kolegům, posílal dopisy světovým vůdcům a kontaktoval poválečné německé vůdce. Poskytovala také rozhovory různým médiím, kde neprojevila žádnou lítost nad válečnými zločiny, což z ní udělalo důležitou postavu neonacistické militantnosti. Během několika následujících desetiletí se stala prominentní spisovatelkou nacionalistických myšlenek. Napsal nejméně 4 knihy, včetně England, Norimberg, Spandau, Ein Schicksal in Briefen, vydané nacionalistickým nakladatelstvím Druffel Verlag. Ve všech z nich pokračoval v obhajobě Hitlerových myšlenek a projevoval obdiv k jeho postavě. Rudolf se doživotního vězení nedožil, protože si vzal život v roce 1987, kdy byl ještě ve vězení. Ilse zemřela o 8 let později, ve věku 95 let, aniž by se přestala snažit vyčistit památku svého manžela. Margarete Speerová, žena stojící za architektem Třetí říše, byla manželkou dalšího slavného nacistického vůdce, Alberta Speera, známého jako architekt Třetí říše a odpovědného za ministerstvo zbrojení a zbrojní výroby během druhé světové války. Margarete se narodila s příjmením Weber 8. září 1905 v Heidelbergu jako dcera úspěšného řemeslníka. Když se však v roce 1922 setkala s Albertem, rodina Speerových ji odmítla, protože věřila, že její společenská třída není příliš vysoká, aby s ním mohla být. I tak se v srpnu 1928 vzali
aniž by se svatby zúčastnil někdo ze Spérovy rodiny. Ani Marga nešla do domu svého tchána až do poměrně pozdního konce vztahu. Z manželství vzešlo 6 dětí, ale zdaleka to nebyl příkladný vztah. Albert se silně soustředil na svou práci v rámci nacismu, protože se dostal do centra pozornosti jako architekt a také jako důvěryhodná postava pro Führera. Margarete se mezitím snažila držet co nejdál od politiky, vychovávala své děti a plnila roli vzorné nacistické manželky. Když vypukla válka, Albertův silný vliv, který měl na starosti výrobu zbraní v rekordním počtu, již nebylo možné skrýt, takže si byla vědoma práce svého manžela a nacistických zločinů. Stejně jako u jiných manželek stranických vůdců, i Margaretin život se v roce 1945 zcela změnil. Čelila výslechům během norimberského procesu, ve kterém se její manžel zapsal do historie jako jeden z mála kajícných nacistů jeho činy a podpora Hitlera. Postupně Albert vybudoval mýtus o dobrém nacistovi, založený na údajné nevědomosti o spáchaných zločinech a na myšlence, že pouze plnil své funkce a povinnosti v rámci struktury. Doprovázela ho během této stavby a prokazovala neochvějnou loajalitu, a to i během 20 let, které strávil zavřený ve vězení Spandau, navzdory skutečnosti, že přišel o všechny své ekonomické zdroje, svůj majetek. 6 dětí musela vychovávat sama a bez peněz, i když se jí dostalo pomoci od bývalých členů strany. Když byl Albert propuštěn z vězení, nemohl obnovit vztah se svými dětmi ani s Margarete. Měl na starosti pokračování v budování mýtu o dobrém nacistovi. Byl k dispozici novinářům a historikům, podnikl několik cest a účastnil se mnoha televizních pořadů. V roce 1981 utrpěl mrtvici, když byl v Londýně, aby se mohl objevit v programu, a 1. září v tomto městě zemřel. Pár se nikdy nerozvedl, ale Albert si vytvořil další vztah s Němkou žijící v anglickém hlavním městě, se kterou byl v době své smrti. Margarete pokračovala ve svém životě v ústraní. Dožila se 82 let a byla pohřbena v rodinné hrobce v Heidelbergu. Nikdy nepřestala podporovat nebo obhajovat svého manžela. Annelies von Ribbentrop, nevěsta z nacistického diplomu. Anna Elisabeth Henkelová, manželka Joachima von Ribbentropa, ministra zahraničních věcí během nacismu v letech 1938 až 1945, se narodila 21. ledna 1996 v Wiesbadenu. Jeho rodina byla aristokratického původu a vyráběla šampaňské, což byla oblast, ve které nashromáždili velké jmění. Její otec, Otto Henkel, vlastnil společnost Henkel a spol. Sektkellerei, takže Anne vyrůstala v prostředí luxusu a obklopena vlivnými lidmi. Tak se seznámil s Joachimem, když hráli tenisový zápas. Měl již vojenskou pozici nadporučíka a byl součástí mise, která se konala v Konstantinopoli. Vzali se 5. července 1920 ve Wiesbadenu. Rychle založili rodinu. Přestěhovali se do domu v Berlíně Dahlemu a měli 5 dětí. Rezidence se stala místem setkávání nacistických politiků od roku 1932, kdy Joachim vstoupil do strany. Znal Adolfa Hitlera osobně a byl fascinován jeho projevy a řečnictvím. V květnu téhož roku oficiálně vstoupila do NSDAP a Annelies se rozhodla krátce poté udělejte totéž. Joachim hrál důležitou roli ve Führerově definitivním nástupu k moci. Využil svého vlivu ke zprostředkování vztahů mezi kancléřem Franzem von Pappenem a Hitlerem v letech 3031 a 3032 po volbách do Říšského sněmu. Byl to klíčový okamžik v transformaci Výmarské republiky ve Třetí říši. Z tohoto důvodu byly klíčové tajné rozhovory, které umožnila rodina von Ribbentrop, za což Hitler později poděkoval tím, že mu udělil post diplomata a poté ministra zahraničí ve své vládě. Mezitím si Annelie užívala výhod, které z toho plynuly. Bohatství, vlivné společenské postavení, luxus a pohodlí. Doprovázela svého manžela na četných cestách do zahraničí a působila jako hosteska pro hierarchy a diplomaty v jejich domě.
Sdílel také ideologii a činy strany. Práce Joachima von Ribbentropa byla tak důležitá, že ho soudci v Norimberku v roce 1946 odsoudili k trestu smrti. Během roku, kdy byl ve vězení, ho často navštěvovala a svědčila na jeho obhajobu. Po popravě 16. října byla Annelies ponechána ve stejné zranitelné situaci jako ostatní manželky. Bez peněz, sociálně vyloučená a se zabaveným majetkem, měla velké potíže s opětovným začleněním do poválečného Německa, protože její příjmení bylo spojováno s nacistickými zločiny. Zpočátku se pokusila utéct do Porýní, ale byla rychle zajata a uvězněna v internačním táboře Dachau. Vzala si za úkol šířit spisy svého manžela a vydala knihu o příčinách druhé světové války. I když veřejně neobhajoval Joachimovi ani Hitlerovi činy, během procesu k nim byl loajální, ale později se snažil zůstat v anonymitě, aby ochránil své děti. Protože pocházela z bohaté rodiny, byla schopna získat zpět část svého dědictví, takže žila pohodlněji než ostatní nacistické bývalé manželky. Zemřela 5. října 1973 ve věku 77 let, nesla tíhu vdovy po válečném zločinci, i když neprojevila lítost nad svými myšlenkami. Gerda Bormanová, loajální manželka Hitlerova důvěrníka. Gerda Buchová, manželka jednoho z nejvlivnějších nacistických vůdců a osobní tajemnice Adolfa Hitlera, se v poválečných letech stala z příkladné matky režimu osudným osudem. Narodila se 23. října 1909 v Kostnici. Její otec, Walter Bach, byl od 20. let 20. století funkcionářem Národně socialistické strany, takže Gerda vyrůstala pod přímým vlivem jeho ideálů. Bormann se s ní setkal, když byla velmi mladá při setkáních s jejím otcem, který zastával pozici předsedy Komise pro vyšetřování a smír, orgánu pověřeného usmiřováním vnitřních sporů strany. Z tohoto důvodu byly v jeho domě časté návštěvy nacistických hierarchů, dokonce i samotného Hitlera. Když bylo Gerdě 19 let, ona a Martin se vzali kmotrem Führera a Rudolfem Hessem. Během následujících 12 let se jim narodilo 10 dětí, což se dokonale shodovalo s nacistickými ideály plození árijských Němců a s rolí žen v režimu jako matek. Ale nejen to, Gerda byla uznávanou faninkou myšlenek nacionálního socialismu. Nejenže podporovala svého manžela, ale otevřeně souhlasila s jeho projektem pro zemi a s akcemi k jeho uskutečnění. A to natolik, že se rozhodl tolerovat mimomanželský poměr, který měl Martin s herečkou Manjou Berens. Kromě toho bylo jedním z jeho projektů vytvoření nordické reprodukční komunity, která by následovala parametry nacistické ideologie a árijské rasy. Po Hitlerově nástupu k moci se Martin Bormann stal personálním šéfem v kanceláři Rudolfa Hesse. Když byl Bormann v roce 1941 vyloučen ze strany, zůstal Bormann jako Führerův osobní tajemník až do pádu režimu. Gerda si mezitím užívala života v přepichu a pohodlí v Oversalzbergu. Když válka skončila, Martin Bormann zmizel a Gerda zůstala v obtížné situaci, protože byla vybrána jako manželka jednoho z nejhledanějších nacistických zločinců. Byla převezena do různých detenčních středisek, přičemž přišla o všechny své peníze a vliv ve společnosti. Přestože byla v roce 1946 propuštěna, nemohla snášet útrapy spojené s opětovným začleněním do společnosti a břemeno zločinů svého manžela. Přestěhovala se do Itálie a snažila se bojovat proti chudobě a sociálnímu vyloučení se všemi svými nezaopatřenými dětmi. Onemocněl však rakovinou a zemřel 23. března 1946 ve městě Merano, zanechav 10 dětí osiřelých. Manželky nacistických hierarchů měly různé osudy, ale nesly podobnou odpovědnost a vinu. Byly společnicemi válečných zločinců, což jim vyneslo společenské odsouzení poválečného Německa nad rámec znalostí, které měli o činech svých manželů. Z přepichu se v jediném okamžiku dostali do chudoby a museli čelit rozhodnutí, zda činit pokání ze své minulosti,
nebo intervenovat za propuštění svých manželů. Někteří se rozhodli pro druhou možnost a projevili nesmiřitelné přesvědčení o myšlenkách nacismu, zatímco jiní se snažili znovu vybudovat svůj život z anonymity. Lina Heydrich, žena, která stojí za pražským řezníkem. Další z hlavních manželek nacistů byla Lina Heydrichová, manželka Reinharda Heydricha, šéfa Říšského bezpečnostního úřadu a také vůdce okupace na území Čech a Moravy. Lina se narodila 14. června 1911 na ostrově Fehmarn do aristokratické rodiny, i když v úpadku pruského původu, vojenského původu a nacionalistických myšlenek. Přesto všechno spolu s ekonomickou krizí Výmarské republiky bylo pro Linu snadné stotožnit se s myšlenkami prosazovanými počínajícím nacionálním socialismem. Dokonce i jeho bratr Hans byl členem SA. V roce 1929 se Lina zúčastnila zasedání nacistické strany a byla svědkem projevu Adolfa Hitlera, který v ní vzbudil neúnavnou oddanost. Následující rok se s Reinhardem setkal během veslařského klubu, protože již měl pozici námořního důstojníka. Rychle se do sebe zamilovali a v roce 1931 se vzali, ale Reinhard byl předtím zasnouben s dcerou vyššího důstojníka, takže jeho jednání bylo považováno za nečestné a nemorální a donutilo ho k rezignaci. Lina a Reinhard se do sebe bezhlavě zamilovali. Prvním dárkem dívky pro námořníka byl výtisk Mein Kampfu, který zřejmě nikdy nečetla. Zajímal se pouze o svou kariéru a přestože sdílel své konzervativní názory, nezajímal se o politiku. Poté, co byl Heydrich propuštěn z námořnictva za vraždu ze cti, stal se nezaměstnaným, i když si díky své kariéře ponechal plat 200 marek po dobu 2 let. Najít práci v nezaměstnaném Německu s takovým kbelíkem nebyl snadný úkol a oženit se bez prostředků ještě méně. Jeho budoucí příbuzní trvali na tom, aby ho jeho dcera opustila, ale ona odmítla. Inteligentní mladá žena byla pohotová osoba a pohnula nebem i zemí, aby pomohla svému snoubenci, vědoma si svých mimořádných schopností. Rozhodl se, že ho povede cestou, která mu byla neznámá, ale s velkými možnostmi, nacionálně socialistickou stranou. Na radu své přítelkyně, která mu v prvních letech dělala průvodkyni, vstoupil Heydrich prostřednictvím rodinného přítele Karla von Smith do nacionálně socialistické strany, Eberstein. Ale tehdy nebyl ničím víc než nováčkem bez politického rodokmenu. Vědom si toho, že říšský vůdce hledá kandidáty na organizaci zpravodajské služby SS, navrhl Eberstein svému příteli s tvrzením, že byl zpravodajským důstojníkem námořnictva. Byla to chyba, které si nikdo nevšiml. Absolvoval pouze 1 kurz v přenosu, ale nevěděl nic o inteligenci. Podobnost mezi těmito 2 slovy se postarala o zbytek. Heydrich byl 14. června 1931 předvolán do rezidence Heinricha Himmlera ve Waldtruderingu poblíž Mnichova, hlavního města nacistického hnutí. Říšský vůdce, který trpěl chřipkou, zrušil schůzku na poslední chvíli, ale Lina, která vycítila, že velká příležitost by mohla proklouznout mezi prsty, rozhodla se, že stejně pojedou oba a nastoupili do vlaku. I když byl rozhovor přijat s nechutí, uskutečnil se. Když Reinhard viděl, že jeho partner ví o bezpečnostních otázkách méně než on, vytvořil sugestivní schéma s téměř profesionálním jazykem, naučeným ze špionážních románů, které bývalého chovatele kuřat oslnilo. O několik dní později se souhlasem Hitlera byl Heydrich jmenován šéfem SD. Paní Heydrichová, vědoma si velkého kroku a transcendentální povahy své řeči, po letech prohlásila: Byl to nejslavnější den mého života, našeho života. Plat nebyl přemrštěný, ale stačil na živobytí, i když strohé, a tak se pár rozhodl vzít. Svatba se konala 26. prosince 1931 v malém kostelíku v Grossenbrode, Šlesvicko-Holštínsko. Heydrich se objevil v ranním kabátě a cylindru a ne v uniformě SS, jak všichni očekávali, jak vysvětlila Lina. Mému manželovi se ta uniforma nelíbila.
Nosil ho z povinnosti. Když nebyl ve službě, raději se oblékal do civilních šatů. První časy nebyly vůbec jednoduché. Přestěhovali se do prvního patra sdíleného domu v mnichovské čtvrti Lochhausen, který byl často přestavován na kanceláře. Brzy dorazili jeho dva první děti, Klaus a Haider. Šéf SDT byl rozený dělník a neměl žádný rozvrh, i když se snažil vyhradit si čas pro své děti. S přibývajícími pozicemi procházel kdysi apolitický Heydrich radikální proměnou, v níž nebyl cizí vliv ani jeho manželce. Nejenže opustil katolickou církev, ale přijal rasové a ideologické postuláty nacionálního socialismu s vírou konvertity. Ve všech se judaismus jevil jako černá bestie, kterou je třeba porazit. Ale v průběhu let, jak pokračovala ve šplhání po nacistickém žebříčku, se manželé od sebe odcizili. Nejenže měl Heydrich stále méně času věnovat se své ženě, ale nikdy ji nepřestal podvádět. Zdá se, i když to nebylo nikdy potvrzeno, že se mu rozhodla oplatit stejnou mincí a flirtovala s ambiciózním a pohledným SS-Hauptsturmführerem Walterem Schellenbergem. Vždy dobře informovaný Heydrich však tento vztah včetně výhrůžky udusil v zárodku a usmířil se se svou ženou, v důsledku čehož se mu narodilo třetí dítě Silke, k níž cítil velkou náklonnost. Od té doby a alespoň zdánlivě se vztah mezi párem stupňoval od úspěchu k úspěchu, zatímco Lina si užívala okázalosti odpovídající manželce druhého důstojníka SS po Himmlerovi, s jehož ženou nebyl dobrým přítelem. Když byl nacismus u absolutní moci, byl jmenován zástupcem Heinricha Himmlera v Bavorsku, kde prováděli zuřivou perzekuci Židů, odpůrců a dalších skupin považovaných za nepřátele říše. Hrál ústřední roli během pogromů Křišťálové noci v listopadu 1938. Mezitím Lina nejen podporovala jednání svého manžela, ale povzbuzovala ho, aby byl tvrdší a ještě loajálnější ke straně. Manželé měli 4 děti, 2 chlapce a 2 dívky a navzdory Reinhardovým nevěrám se chovali jako příkladný pár. Díky svým vynikajícím výkonům byl v roce 1941 jmenován zástupcem protektora pro Čechy a Moravu v dnešní České republice, kde manželé působili jako místokrálovský pár. Hitler jim nabídl sídlo k životu v Praze obklopené luxusem a pohodlím, zatímco uvalil brutální perzekuci na oponenty a instaloval ve městě režim. A to natolik, že Reinhard vyhrál přezdívku Pražský řezník. Vše se však změnilo 27. května 1942. Sebevědomý Reinhard seděl na palubě kabrioletu Mercedes s malou ochranou, když ho zasáhl granát hozený pražskou odbojovou skupinou a vážně ho zranil. Lina okamžitě odcestovala, aby pomohla a doprovodila svého manžela, který o týden později zemřel na následky infekce ran. Pohřeb se stal veřejnou událostí, kterou motivoval sám Führer jako uznání Reinhardovy věrnosti. Ten osobně předal Lině německý řád a daroval jí zámek, který manželé již v Praze obývali, známý jako zámek Panenské Břežany. Jako vdova založila Lina na půdě plantáže různé zeleniny a najímala židovské nucené dělníky, které obtěžovala, bičovala a špatně s nimi zacházela. Nikdy nepřestala podporovat nacistickou politiku nebo ideály strany. A to ani po pádu v roce 1945, kdy byla vyslýchána a 3 roky vězněna. V roce 1948 byl propuštěn, ale nyní bez zámku, luxusu a peněz. Musela odejít do exilu na německý ostrov, kde se narodila, protože jí československá vláda chtěla odsoudit na doživotí. I když se snažil držet se na veřejnosti v ústraní, nepřestal podporovat nacistické ideály ani projevovat lítost nad činy strany. Během 50. let dokonce otevřel penzion s názvem Imbria Barba s falešnou fasádou, která skrývala tajná setkání bývalých nacistů a neonacistů. V roce 1965 se znovu provdala za finského divadelního režiséra Mauno Manninena a podařilo se jí získat zpět rodinné sídlo ve Fehmarnu, které také přeměnila na nacionálně socialistický bunkr.
V roce 1969 však její život zasáhly další těžké události. Zemřel nový manžel a sídlo vyhořelo, takže její nové projekty byly pohřbeny. Posledním významným činem Lynina života bylo vydání jejích pamětí v roce 1976 s názvem Život s válečným zločincem, kde obhajovala svého manžela a režim, i když tvrdila, že o politice konečného řešení nevěděla. Lynna zemřela 14. srpna 1985, aniž by kdy odsoudila myšlenky strany. Během rozhovoru poznamenal: nacionální socialismus byla víra a nikdy se jí nebudu moci zříci. Emmy Göringová, první dáma Třetí říše. Emmy byla z různých důvodů ideální nacistickou manželkou podle parametrů a potřeb strany. Z tohoto důvodu byl součástí trojzubce, který byl sporný po léta neoficiální titul První dáma Třetí říše, spolu s Magdou Goebbelsovou a Evou Braunovou. Emma Johanna Henny Emmy Sonnemann se narodila v roce 1893 ve městě Hamburg do dobře situované rodiny, která vlastnila továrnu na čokoládu. Díky svému talentu a vysoké a korpulentní postavě začala úspěšnou kariéru herečky. Od svých 20 let pracoval v mnoha němých filmech a hrách, kde si vybudoval značnou prestiž. V roce 1916 se provdala za herce Karla Köstlina, ale o 10 let později se rozvedli, když se osud Emmy zcela změnil. Setkal se s Hermannem Göringem, vrchním velitelem Luftwaffe, nacistického letectva a důležitou postavou ve straně. Jako vůdce Reichstagu, německého parlamentu, udělil Emmy titul pruské státní herečky v roce 1934. Následující rok se vzali, což byla rozsáhlá mediální a veřejná událost. Adolf Hitler sám sloužil jako svědek, zatímco nad hlavami létaly stíhačky a pluk 30 000 vojáků pochodoval ze svatební trasy k říšskému kancléřství. Britský velvyslanec přítomný na ceremonii poznamenal, že každý, kdo v těchto dnech navštíví Německo, bude mít dojem, že monarchie byla obnovena. Jako manželka vůdce režimu byla Emmy příkladná. Vehementně podporovala činy svého manžela a Führera, organizovala ve svém domě večírky a akce pro vedení strany a v roce 1938 se jim narodila jediná dcera, Eda. Hermann Göring řekl, že úloha německých žen během nacismu byla úlohou německých žen v roce vezmi hrnec, lopatku, koště a vezmi si muže. Emmy to více než splnila, protože nikdy neváhala podpořit Hitlerovy činy. Dokonce působila jako hostitelka tím, že přijímala důležité osobnosti mezinárodní politiky v sídle, kde žila se svým manželem. Mezi nimi vévoda z Windsoru, Charles Lindbergh, princ Pavel Jugoslávský, švédský korunní princ Gustav Adolf a král Jiří Řecký. Její vynikající výkon vzbudil závist ostatních žen, které se přely o místo příkladné nacistické manželky, jako byly manželky Josefa Goebbelse a samotného Führera. Hitler musel zasáhnout do sporu s Evou Braunovou a požádat Emmy, aby se k ní chovala s respektem, jinak už nikdy nevkročí do Berghofu. Manželé Göringovi si v době nacismu užívali velkého luxusu, mimo jiné kradli cennou uměleckou sbírku deportovaným židovským rodinám. Vše se změnilo v roce 1946, kdy Hermann spáchal sebevraždu užitím kyanidové pilulky, zatímco čekal na popravu během norimberského procesu. Emmy byla uvězněna v různých střediscích spojenců spolu se svou dcerou Edou, která trpěla obtěžováním ze strany stráží. Po propuštění si museli znovu vybudovat svůj život bez luxusu a peněz, protože veškerý jejich majetek byl zkonfiskován, včetně sbírky obrazů v dnešní hodnotě 3,6 miliardy dolarů. Navíc mívala největší šatník v Evropě, z něhož si nechala jen 2 šaty. V roce 1947 ji denacifikační soud odsoudil k nuceným pracím za to, že podporovala stranu a patřila k ní. Dostal však malý byt v Mnichově, kde mohl žít několik dalších let a čelit veřejnému ostrakismu a potížím s opětovným začleněním do německé společnosti. Ačkoliv se v médiích objevovala jen zřídka, neprojevila žádnou lítost a pokračovala v obhajobě svého manžela až do smrti. V
V rozhovoru z roku 1951 tvrdila, že byla během nacismu apolitickou osobou a tvrdila, že Hermann to vždy myslel dobře. V roce 1967 vydala knihu s jasnější obhajobou svého bývalého manžela An Seite meines Mannes, v překladu Göring, můj manžel. Tam rozvinul svůj argument, že se do politiky nezapletl a postavil Hermana za dobrého manžela a otce. Naznačila také, že osud země by byl lepší, kdyby se k moci dostal její manžel místo Hitlera, kterého považovala za duševně nemocného. Emmy zemřela 8. června 1973 ve věku 80 let, aniž by byla zarytou obhájkyní poválečného nacismu, ale také neprojevila lítost nad svými činy ani činy svého manžela. Magda Goebbelsová, tragická první dáma Třetí říše. Eva Braunová byla u Führera 13 let, ale nikdy neměla takovou veřejnou projekci, jakou měla Magda Goebbelsová, skutečná neoficiální první dáma nacionálního socialismu. Magda se narodila 11. listopadu 1901 v Berlíně jako vlastní dcera služebné Augusta Behrenda a pravděpodobně inženýra Oskara Rischela, který se s ní později oženil, aniž by dívce dal její příjmení. Po rozvodu s Günterem Quantem v roce 1929 začala Magda navštěvovat Nordic Club, instituci založenou v roce 1909, která hájila nadřazenost nordických zemí a která v té době otevřeně sympatizovala s nacionálně socialistickou ideologií. Jeho spojení s nacismem bylo pravděpodobně posíleno, když si šel poslechnout Goebbelse na setkání do Paláce sportu. Krátce na to vstoupil do nacistické strany. Díky sociálnímu kruhu, ze kterého pocházela, byla dobře přijata a od začátku se intenzivně angažovala. V roce 1930 byla jmenována sekretářkou Goebbels. Jeho deníky a výpovědi současníků lze odvodit, že se do sebe oba zamilovali na první pohled. Pokud byl Magdin obdiv k Josefu Goebbelsovi slepý, když se setkala s Adolfem Hitlerem, její nadšení neznalo mezí. Oba si vytvořili hluboký vztah a Magda se stala součástí Hitlerovy malé, ale vybrané skupiny ženských přítelkyň. Její vůdce řekl: tato žena by mohla hrát důležitou roli v mém životě, i když si ji nevezmu. Mohl by to být opačný, ženský pól mých mužských instinktů. V prosinci 1931, necelý rok a půl po shromáždění v Palacio de los Deportes, Magda vyhověla prosbám svého nacistického milence a provdala se za něj. Svatba se kupodivu konala na pozemku, který rodina Quantových vlastnila v Severinu. Ale ten, koho intrikánka pronásledovala, nebyl Goebbels, ale Hitler. K němuž cítila obdiv hraničící s delíriem. Führer dokonce působil jako ženichův svědek, když se pár 19. prosince 1931 vzal. Magda vstoupila do vnitřního kruhu nacistického vůdce a její vztah s Hitlerem se stal platonickým doplňkem toho, který měla s Goebbelsem. Tito tři vytvořili trio, ve kterém Magda hrála roli Führerovi můzy a choti jeho poručíka. Po svatbě se Goebblovi přestěhovali do exkluzivního sídla na náměstí Reichskanzlerplatz, které se nakonec stalo centrem večírků a večerů berlínské buržoazie a operačním jádrem vůdce Třetí říše. V následujících letech se manželům narodilo 6 dětí, které pokřtili jmény, která začínala iniciálami příjmení jejich zbožňovaného vůdce Helga, Hildegarda, Helmut, Holdine, Hedwig a Heidrun. Magda byla také první ženou, která získala čestný kříž německé matky, což znamenalo, že se stala vzorem pro ostatní německé matky, které by od té doby měly následovat její příklad. Soukromý vztah mezi Magdou a Hitlerem je záhadou. Jsou dokonce tací, kteří tvrdí, že se stali formálními milenci. Také miluji svého manžela, ale moje láska k Hitlerovi je silnější, kvůli němu bych byla ochotná opustit tento svět. Přiznala se při jedné příležitosti Leni Riefenstahlové. Kromě této důvěry v brilantního říšského filmaře neexistují žádné údaje, které by tuto záležitost podpořily.
A pokud bychom si měli vynalézt, takový byl vliv a moc, ke které dospěl, aby se dostala k tomu muži, že kterákoliv dáma Třetí říše mohla být její milenkou. V měsících před uchvácením moci strávil Hitler dlouhá období v Berlíně. Jeho hostiteli byli samozřejmě Goebblovi, kteří mu otevřeli dveře svého domu v privilegované čtvrti Reichskanzlerplatz. Z někdejší dámy buržoázní a dekadentní společnosti se stala příkladná nacionálně socialistická žena v domácnosti. Každý den připravoval oběd pro Hitlera a nechával ho nosit v krabičce na oběd do hotelu, kde aspirující kancléř během toho roku pobýval. Po večerech se vedení strany scházelo v Goebbelsově sídle. Procházela jím galerie z růd, které nechvalně proslavili Třetí říši. Hermann Göring, Ernst Röhm a nemilosrdný Himmler, který byl stále spokojen s vedením bezvýznamné SS, procházel Magdiným salonem a těšil se z jejich gulášů a pozornosti. Magda vařila pro každého, s každým si povídala. Večery na Reichskanzlerplatz trvaly až do časných ranních hodin. Budoucí páni Německa vytvářeli a rušili plány v očekávání konce odumřelé Výmarské republiky. Jejich předpovědi se vyplnily mnohem dříve, než se očekávalo. Poslední lednový den roku 1933 byl Hitler pověřen sestavením vlády. Byla to formální inaugurace nacionálně socialistického Německa. Manželé Goebbelsovi stáli v první linii, aby si vychutnali sladkost triumfu. Byl nacistou od hrdinských časů, byla tam teprve 3 roky. Oba byli Führerovými oblíbenými otroky. Josef snil o ministerstvu školství a kultury, aby v praxi stvárnilo jeho propagandistické blouznění. Hitler to nepovolil. Dalo mu to něco lepšího. Bonbon vytvořený ad hoc pro něj. Ministerstvo informací a propagandy. Jako říští duchovní se přestěhovali do domova na vrcholu své osobní slávy, do paláce prince Leopolda. Na léto mu úřady v Lanke u jezera Bogen darovali další palác v pruském stylu. Magda nařídila, aby se místo uklidilo, dokud se z něj nestane komplex 5 budov, z nichž jedna měla 21 pokojů vybavených vymoženostmi, jako je klimatizace nebo žaluzie ovládané elektromotorem, což bylo na svou dobu neslíchané. Z kazatele se stal postavit soukromý zámek, do kterého by ani jeho žena nemohla vstoupit. Používal ji jako kancelář, celou červeně čalouněnou, a přijímal ji příležitostně. Goebbelsovy extravagance nebyly výjimkou. Ale ne všechno v životě nejslavnějšího německého páru může být dokonalé. Jednou vyšel najevo mimomanželský poměr mezi Goebbelsem a mladou 22letou českou herečkou, což Magdu hluboce zasáhlo, přestože měla i nějaké milostné poměry. Magda Goebbelsová se ve svém vztahu s Führerem cítila velmi bezpečně a tak ho neváhala požádat, aby jí dovolil rozvést se s jejím manželem. Co však nepředvídala, bylo, že toto rozhodnutí bude skandálem a skvrnou na obrazu, který vláda chtěla dát nacionálnímu socialismu, a že především bude ostudou obrazu ministra propagandy. Hitler prostě řekl ne. Tato neomalená odpověď překvapila Magdu, která si zmateně uvědomila, kdo má v Německu i v jejím životě navrch. Hitler, zcela oddaný práci na přeměně Německa v neporazitelnou říši trvající 1000 let, se oženil až krátce před svou smrtí. Magda soupeřila s Führerovou přítelkyní o post první dámy režimu. Uspěl, a to díky svým vlastním zásluhám. Byla všudy přítomná na večírcích a oslavách, které označovaly kalendář večírků, a zároveň začala s neustálou porodní aktivitou. 22. dubna 1945, když Rudá armáda stála před branami Berlína, Goebbelsovi požádali Hitlera o svolení, aby ho směli doprovodit do bunkru. Ten si jako uznání neochvějné věrnosti, kterou mu prokázal, strhl z klopy zlatý odznak strany a dal jej Magdě. To byl vrchol jeho kariéry a předehra k dramatu. 28. dubna se zamkl ve svém bunkru a napsal svému synovi Haraldovi, který sloužil v Luftwaffe. Naše skvělá myšlenka se potápí a s ní i všechno, co je v mém životě krásné, obdivuhodné, ušlechtilé a dobré. Svět, který přijde po Führerovi a nacionálním socialismu, nestojí za to žít, a proto jsem přivedl děti.
O 2 dny později se Hitler zastřelil a ukončil svůj život, svůj strašlivý režim a světovou válku, kterou sám začal. Magda, chladná jako ledovec, se zamkla v pokoji se svými 6 dětmi. Podal mu prášek na spaní a smrtící injekci. Po spánku následovala smrt. Nejstaršímu bylo 12 let, nejmladšímu ještě nebylo ani 5 let. O několik hodin později se Goebbels připravoval na upálení se svou ženou v zahradě bunkru. Pomalu se oblékl, rázně si upravil khaki plátovou čepici a s několika strážemi vylezl na hladinu. Rozkazy byly přísné. Po sebevraždě měla být jejich těla spopelněna, aby Rusové nemohli jejich těla vystavovat jako trofeje. Ministr se zastřelil, Magda spolkla kyanidovou kapsli. Tečka. Magda Goebbelsová, rozená Behrendová, adoptována jako Friedlander a Rietschel a rozvedli se stejně jako Quandt, přestala existovat. Jeho ostatky našli ruští vojáci a pohřbili je v zahradách ústředí KGB v Magdeburku. O čtvrtstoletí později byly exhumovány a zcela proměněny v popel, který byl rozptýlen v řece Labi. Ani v nejhorších snech by si nebyl dokázal představit takový konec.